Takže čau lidi, já vás zdravím u mého videa ze 4 story. Je to moje první a bude taková informačka a vylepšování zároveň. Jsem tady s Terasaxem. No a on mě zasponzoruje a já teda rupnu tady tu sekeru 18. Jinak chci, abyste věděli, že začnu od znova za tady toho. EQ teda nemám, mám jenom Jump Pro, tam prostě tady mám šperky na 90. A co teda říct, no. Tak začne od jedničky se mnou, od znova. Od jedničky asi ne, ale to je jedno. Bližší informace pak ještě budou, tady to je takový uvítací, no, tak uvidíme, jak to vyjde, no, tak on mi teda zasponzoruje. Si to bude tak, že rozmáváme. Buď ticha. No a vidíte, že mám tady stálých 30 fps, což je myslím docela v pohodě. Já točím s FPS-kama kvůli jednoho důvodu, že prostě, když to je žlutý, tak prostě víte, že netočím, a když je to červený, tak prostě vím, že točím, a to je důležitý. No a jdeme do toho, do tebe kutu. No. Jo. Tam to rupne. No a tady to rupne taky, tak nevím, co řešíme. Tak já to vylepším tady a bude to 20. Hovno. Tak štěstí, výtažek, šup. Počkej, ještě nevylepšu. Já zkusím kápovou metodu, počkám se na číslo. Co mi dáváš? Já to nesnížím. A snížíš. Nesnížím, dám 18. Já to nesnížím, já to zkusím jako bez, třeba mi to vydám 21. Máš jeden pokus, že? Bez těch měl 5. A tak čemu mi to bude? No co, tak já na to jdu. Kašli na co? Jedu z 18, já na to fakt sedu. Já se teda počkám na číslo. Čekáš na 20? Takže byl malý střih. A teda jdeme na to. Takže mě teda donutil to snížit. No co mi k tomu povíš? Co mi k tomu povíš? Až to snížíš, tak tomu povím, že jsi dobrý, že jsi vylepšil na 17. Tak je. Hned to tam jde. Už to tam jede. No a když to prdne, tak to prdne. Bože, když je to fuk, je to uvítací video. Vždyť jo. Když tak budeme natáčet. No samozřejmě křách jebat. Ty víš, že kolik? 15, dělej pokus, ještě jeden. Tak to ne, ty jo, to je moc. Dělej, slíbil jsi to. Donutil jsi mě to rupnout z 18, takže mě ještě musíš donutit to rupnout na 13. Dělej teda sakci. Píšu. Píšeš celý den? 70 G za permasedla, tak to ne. Tak o čem si teďka jdeme povídat? Mezi tím, než ten vocas něco sežene. No jak vidíte, mám pěkný plavky, tady jsme líbí, určitě i vám. Stejně vypadám lík. No a co říct. Tamhle ten sráč vyhrál Iberiádu. No jasně. Séka mi kvůli němu rupla na 15. Kvůli mě, ty mohl si mít 20, hele. Třeba ještě budeš mít 8. No to už jsem mohl mít 20. Že byla efekt. BS. A tak co, mě tě upr. Nekecám. Sám jsem to viděl. Tady nějaký vařík. OK, dávej. A teďka jdeme do góru, ale už. Góry mi padají 18 často. Tobě, no. Takže to je od něj takový malý sponsoring. Kašlu na tebe už. Hej, když to vyjde na 17, tak to ještě dáš, ne? Ten To nedám, ty už bych nebyl šlechtic a další, tak jako hrozný. Ty šlechtic nikdy nebudeš. Ještě teda pohrátím. No, jinak teďka budu se snažit učitelovat, aby měl nějaký ty šity, to z toho padají. A pak bych teda udělal dupací video. Tady vidím nějaký bodky, Minotaur, kladivo. No, nic, takže jdeme na to. Fuj, takže ten moment napětí, kdy mi to rupne na 13.
Hele, je tam 10, tak teďka by to mohlo být. Podle Kápovy teorie. A je to tam, ruplo to. A je tam 13. Teda sakci. Dáš mi ještě jeden pokus? Čelej, takový boháč. Vyšlo ti Brnko na 20 kvůli mý podpoře, tak dělej. Ale už ho nemám. Ne, čekej, jestli teďka vypne na 11, tak já to pak někomu dám, nebo to prostě něco dám, nebo já nevím prostě, co s tím udělám. Strašně. Třeba. No, dobrý, tak dělej, mazej pro vylepšováky. Počkej, možná to nebudu mít. Tak jak by... Možná budu mít server 20. Jo, No, tak chci ne. vidět. Nechce můj plus 20. No, tak... Plus 42. tak vidíte, ne, tak asi vidíte, já tak jsem já si- nechcem ani půjčit. No, tak dělej, už mi to dej, prosím tě. Jinak, kdyby se někdo měl zájem o účtelování, tak já mám 80 a můžete se mi nahlásit na jméno Ogardon, o 90, Ogardon. Pošlete to poštou nebo mi napište soukromou na YouTube. Tady tomu to tady vychází. Mám lepší epic, on jenom dunk. Buď, Takže teda ale tohle vypípu. Tohle vypípu. To jo. Ne, na ně, prostě mi napište na YouTube nebo pod komentář, nebo prostě něco takovýho. Lajkujte, sbírejte, ještě bude jeden pokus, takže nevím, proč to takhle zabírám, ale to je fuk. Je tady ten plus 20. No a já nevím, co tady meleš, já taky mistruju zadarmo a jsem tu častěji než ty, takže buď stichá. no pohodě. Prosím tě, ser na to, už mi začínám strát. Tak pojď taky. Nejdeš, kup mi ten jeden pokus na čeká se, tak to máš 20, už 20. čeká se na mě, takže čeká se na tebe, takže dělej. Já to vrátím po videu. Čekám. Počkej na chvilku, když jsem jdou rodiče, myslím, že střih. OK. Kovář Markus. Kde rupeš? Kovář Markus. Když ti to rupne, tak už jsi špatná. Tak já už zapínám práci, jo. OK. Soně, teďka chvilku drž hubu, laskavě. Tomáši. No. Teď, že jsem zapnul video. No a jdeme teda na poslední pokus a když to rupne, tak já někomu dám, protože první komentář chci to, tak mu to dám, bože. Je to fuk. No, takže tak to teďka to musí. někdo dal, tak pojď. Jo, to jo, vole, spus sedmičky to rupa. Ale tak co, já to teďka nebudu nějak řešit, prostě to stejně prdne, já to vím. Takže, co se s tím namáhat? To nerupne. Hrup. Typuju, že je to plus 11, čum, typuju, že je to 11. Ano, 11. No co? Takže plus 18 na 11, jste se pobavili u tohohle videa, protože já jsem z toho pěkně nasranej, protože se mi to zase nevyplatilo. No a teda, kdybyste měli nějaké otázky nebo nějakou podporu finanční nebo itemovou, či nějaké takové blbůzky, tak mi posílíte zprávama na našel jsem Okap nebo na Nick Ogardon, to já napíšu ještě pod videjko. A teda chtěl bych uspořádat soutěž, nebo ne, to až další video. Ne, tak první, kdo napíše chci tu sekeru, tak mu dám tady tu sekeru, ať napíše Nick od Forka. Ale to prostě jeho, já to neřeším. Život je život, no, rupání je rupání a mě to vždycky rupne. Takže já se s váma loučím a snad se s váma loučí Terasax.
Taky ten postoj. Ahoj.